jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme Banana Eats a momentálně vypadá to, že budu mít teda escape. Byl tady update a můžete získat vlastně banana za darmo kvůli, nebo když zadáte kód, ten zadáme, ale já jsem to teďka ještě nestihla, takže to teprve budu zadávat. Banán nejsem, protože jsme se vlastně teďka připojili. Mám trošku jiný skin, protože mě furt štvalo, že někde mám tu svoji mikinku a tak. Tak jsem si teďka dala zase Back to the Future z filmu, můj oblíbený film, a zase naši košily, takže tak, takže tady zatím zůstaneme a jdem se věnovat tady obrazu. Kurňa, ode po mě, ale já mám štít na sobě, díky bohu za to. Oh, jsem uzdrhnul. Jsme teďka dali, teďka si jsem tady dortíček, nevíš, kde je dort? Nevím, já mám taky u sebe dort, ale hlavně, jo, počkej, já jsem vedle dortu, aha, tak nic. A já jsem tady chtěl chtěl jsem tady udělat to kolo, jak se točí, jak musíš klikat na to, takže už jo, to budu mít hotový. Vím. Tak, mám to, jsem za to dostal 600 coinů. To je celkem dost. Jak to, že mám 600 coinů najednou? Jak já to mám vědět? Je, pozor! Já to stihnu. Tihla jo, jsem to, dobrý, teďka dobrý, vidíme, dobrý. Někdo vzal, oni tady jsou ty banány, jsem úplně na to zapomněla, jak tady vlastně můžete sebrat nějaký ten daný banán. A jak vidíte vlastně, kde ty banány jsou, jako je tenhle ten banán. Myslím si, že když jsme to hráli naposled, tak ne, že ne, vůbec si nepamatuju, že by to tam bylo. Jako tyhle ty schopnosti? No. Jo, to minule, když jsme to natáčeli, tak tam zrovna ty schopnosti, myslím, že byly přidaný. Tak tím pádem, když jsme to hráli pak někdy, tak si nepamatuju, že by to tam bylo. Jasně. Je, ty jsi mi ho sebral, já jsem ho chtěl sebrat z druhé strany. Cháváme tady. Je! Banana. A dokonce tam si dal srdíčku. To mi vůbec nevadí, protože mám stále dvě srdíčka, takže ten jeden mi vůbec nevadil. A ono teďka se nám bude vlastně otevírat dveře, takže rovnou tady zůstaneme. Možná bych si mohla vzít ještě tady ten koníček. A rovnou utečeme, protože to nebudeme zdržovat. Jo, já rychle taky zdrhám rychle. Stíhám to? Asi jo, dobrý. Já si myslím, že určitě jinak mám 18, což není vůbec špatný. Já mám 2000. Vede má 2000 a já si rovnou tady dám kodíček a získali jsme zajímavý orange banán na záda, což si myslím, že jako je hezký, ale jo, on se mi rovnou dal. Mně se líbí, jak on mi připadalo, jo. Kouká, takže to si tam necháme. Tohle mi přijde, že originální, když tě očičko kouká, to je zajímavý. A mrká. Mrká, ano, přesně tak. Jinak oproti teda tomuhle tomu, vlastně ten kód máte je napsaný i tady, já jsem to měla skupčený od Vaška. Jinak tady nic jiného nepřidali, ne? Pokud jakože já nevím o ničem zatím nic extra, no právě, což je hrozná škoda, ale já myslel, že právě že nějaký ještě věci tady budou zadáčovat, evidentně asi ne? No, nevím. Tak ono stejně, že na tohle to už nemá jakože být ty nějaký ty update, jak jsme se už o tom jednou bavili. No jasně, takže Radikal nás načebejtoval. No jo. A mě to posílala i Iris teda. Jakože. Jo, mě taky. Ale musí za to Radikal. Okej, teďka jsem neviděla Vendu. Já jsem tady šel dál vedle, už jsem to tady šel hledat něco, nějaký věci. Mám dort. Jo, jsi si tím jistý, vážně, ano, nejseš ty. Ano, jsem si tím jistý, ty vidíš sama. Dobrý, jsi si tím jistý. Nevěřila. Upřímně, ne. To je hrozný, tebe. Upřímně jsem ti nevěřila. Vaše vlastní manželka vám nevěří, no. Ne, ty to bereš jenom záminku. Já bych ti nevěřila ani, kdyby byla tvoje tchyně, nebo cokoliv jinýho. Super, no, dík. Kde je dort? Takový to, ani vlastní ruce bych nevěřila. Dobře, tak tady to je dort. Fakt divný už, ne? Jo, tak tě nevěř nikomu. Ne, tvojko, díky bohu, že šel po tom druhým týpkovi, nebo jestli to no, byl po mě, víš, že? Protože no. Já to měla úplně jen tak u prsa. No, po mě šel. Nech mě bejt! Ještě mám na sobě ten, štíld, rychle, utíkej. Pojď Maki za mnou. A možná musíš, za chvilku u vás. Krása, kdeže byl ten dort? No tady. Jo, tam má, dobrý. Mám dortíček, vezmu očičko, teďka ho všichni uvidíme. Jo, já mám taky dortík, ještě snad už to dodělám, už by to mohlo já být dodělaný, ne? Ty vogo. Mám to! Já už mám jedno srdíčko, no to ne, jako. To je hodně špatný. Musím vydržet minutu. Tak to nevím, jestli přežiješ. Dobrý, tak vydržíme tady, jo. Teďka budu chvilku kempit, protože nechci umřít, protože nám už chybí sice
puzzle jenom vlastně ten kód, pokud se nemýlim. A víš, co je nejhorší? Já jsem si jako vzpomněl na to, že jak já mám danou tu botu na hlavě, tak já jsem vidět v té skřínce, když se skrčím. Prostě čouhá mi tam ta bota prostě ven nahoru, takže pěkně na prd. Teďka banán čel po mně, sakra. 20 sekund, Maki, 20 sekund, to vydržíme. To je hodně. Je to hodně, ale to dáme, já to věřím. Nevím, já teďka nevím, on ten banán nebo to oko vypadá furt oranžově, jakože by tady měl být hned vedla. Dobře. Trošku mě to stresuje. Já mám úplně bílou a já už jsem u exitu. On tam a utekcem. No, jenže já jsem toho druhýho exitu, že? To musí zvládnout, teď věřím. Jestli ten banán začne sem zdrát, tak jsem v řeči. On je právě u toho druhýho. Dobrý, začínám. Já uteču. Nečekala bych, ještě se vrátím tady pro coin a tady coin a jdu. Hlavně ten coin, viď? Jo, přesně tak, protože to je zrovna, jak to říct, quest na 38 coinů. Ještě musím jich sebrat prostě celkem dost, takže se to vyplatilo se tam vrátit pro ty dva coiny. Nedívím se. Právě nám začne další hra. Já jsem si dala random banány jak na záda, tak i vlastně baťušky v podstatě, tak i random banány. My jsme měli vždycky teda po každý něco jiného. A samozřejmě by se mi líbilo, kdyby byla banán. Sice moc procent nemám, mám 20%, za chvilku budu mít 14. level nebo 13. Já nevím, který z nich to bude. Jaký mám nad hlavou, 13 nebo 12? 13. Takže tím pádem 14. level, což je jako fajn. A banán nejsem, Václav taky ne, takže díky bohu. A máme tady tuhletu mapu. Jasně, jinak teďko... Přijde, no. Já jsem se ještě koukal do shopu, jsem chtěl říct, že našel jsem tam opravdu dost divný varianty banánů. Našel jsem tam banána jako vejce, banána jako dort, banána jak já nevím co, nějaký pomeranč tam byl. Já jsem si říkal, co to sakra, to ani nevím, že tady bylo. No, vidíš. Já jako nevím, promiň, já jsem fakt neviděl, nebo nevěděl o tom, že tady má být, nebo že je varianta, to, že můžeš hrát ne že za banán, ale za dort, který má oči. Jako to mi přijde fakt jako bizarní, prostě ten dort, ten kousek, který máš, tady když ho prostě scháníš, tak za ten dort a akorát ve prostřed má prostě udělanou děuru na pusu. To je fakt jako dost divný, no. Ale na jednu stranu, jenom chci říct, stojí to asi nějakých 18 tisíc, takže na 100% nikdy na to mít nebudem. Ježiš, tak to je nějak hodně teda, ne že ne, to bych asi jako za to tolik nedala, prostě za jeden jakoby v podstatě skin. Tady udělám obraz a ne že ne, opět nám tady ve městě hlásí městský rozhlas. Už zase mě přijde, kdyby měli každý den, já chci dodělat. Dobře, tak ty budeš u mě, dobře, tak já jdu pryč. Já myslím, že spíš oni čekají na to, než prostě přes toho začneme natáčet. Tak taky, já už točí, tak můžeme volat, můžeme právět. Nevím, ale fakt má ten městský rozhlas, tady má mě denně a upřímně já to neposlouchám, takže jako nevím, co tam hlásej, ale kraviny. Vždycky to jsou úplně jako nezajímavý věci. Jo, no, který jako fakt jako nepotřebuješ vůbec vědět. A, dodělávám dort. Skvělý, já potřebuju se vrátit tam dozadu, protože tam je rozdělený obraz, jenže bohužel ten banán je nějaký dobrý. Ty ho naháníš na mě, ne, utek, dobrý. No, já se půjdu asi skrčit, akorát problém je, že já mám furt tu velkou hlavu, že jo, jinak 2-2-3 je kód, kdybychom ho ještě nedali, jo. Mhm, ne, to ale... je podle mě ten obraz nám chybí. Jo, ale já vím, že tady někde ten kód byl, nebo tlačítka na to, já jsem to chtěl tehdy udělat, že jsem si říkal, no já nevím, jaký tam má být kód, tak to nechám, že jo. Ten banán je furt tady někde. 11 sekund, to vydržíš už. Ne, ty vole, já chcípnu, protože co myslíš, je to banán. Utíkám k exitu. Pojď, za 2 sekundy. Pojď, 1 sekunda! No tak. Já jsem se tam vrátila pro ten puzzle a bohužel ten banán tam opět šel, takže... Shit. Kdybych měla nějaký, já nevím, nějaký radar na sobě. Magnet. Magnet, ano. Ani moc coinů jsem nesebrala, musím ještě sebrat dneska prostě 18 coinů, lidi. 18 coinů, což není tolik, ale musíme je sebrat. Není to tolik, ale... Není to tolik. Na jednu stranu i docela dost, když chceš tohleto všechno sezbírat za tu celou dobu. No, okej. Okay. Očividně hodně lidem skončila už škola, takže se tady na nás připojou lidi. Ano, máme tady dokonce radikala i piva.
Ano, je pravda, že jsou 3 hodiny a teprve točíme, protože zase tady nade mnou zase tady něco vrtali. A upřímně nechápu, co tam furt vrtají. A vrtají furt tady prostě vpravo nahoře, furt v rohu. A furt jsou jako na jednom místě, nechápu, jako se vůbec nepřemístili do jiné místnosti nebo na jiný roh. Jsou furt tady. Dívím se, že ještě tady neudělali díru. Má nad tebou prostě, hej, dobrý den, paninko. No, já bych si upřímně jako nedělala. Jako jo, no. To je pravda. Maki tu je, tak je to dobrý. Já vždycky radši taky teda koukám, jestli tady seš nebo ne. První, co musím, sebrat kojiny. Puzzle mě moc, trošku mě zajímají, ale hlavně chci kojiny. Tím pádem, když seberu těch 18 kojinů, což je celkem dost, tak budu mít 2 questy, budu mít prostě udělaný 2 questy jednoduše. Jo, já jsem ti 1 coin teďko sebral. Ale to mě nezajímá, co jsi sebral ty, já potřebuju ty coiny. Já jsem si sebral coin. Ne, týpka tady sebrala coin. Tady mám taky, ne, to měl být můj. Ne, akorát tady začínají něco klepat nade mnou, chápeš to? Ježišmarja, ťuk. Jo. To je strašný tohleto, bože můj. Ani flaknou tím. Flákneme je kladivem, protože flákají taky, že jo? Jo. Jinak, jdu ti pomoct? Ne, ježiš, to nemá význam. Má to význam, nemá pomůžu to ti. Kam ten banán? Coiny mi nech. Já jsem žádný coin nesebral. Málem. Jak málem, když jsem kolem něho prošel. No právě, ale bylo to málem. Tady ještě projdeme tady do této místnosti. Nevím, jaký je kód vůbec. To taky nevím. Já jsem totiž myslel, že to je teda 1-1-1, ale ona kecala ta holka. Já jsem tam totiž dal. Ty si to jako věřil, jo? No, myslel jsem si to, tak víš, nikdy nevíš, že jo? A jako chápu, jako důvěřuješ vlastně těm lidem, který prostě s tebou hrajou, že jo? Ano. Důvěra je základ všeho. Hele, tam nemůžu dát ten dort. To kladivo nahoře. Kód je 616. O, vidíš, skoro. Ta jednička tam jedna byla. Máš, že tady dělá někdo obraz a je asi očividně ve skřínce? Dobře, tak to by mě třeba nenapadlo. No, já jsem sežranej. Jako fakt? Jo, protože furt neustále ten banán šel jenom za mnou. Je. Prostě jenom jednou mě kousnul a instantně šel furt neustále za mnou. Chápu. To jsem měla minule. Lidi, už jenom 10 coinů a tady jsem viděla ještě coin. Pro něj vrátím, že jo? Koníček, tam je koníček, tak tam jdeme taky. Ne, týpku, nech mi... On mi ho sebral? On mi sebral můj coin, který potřebuju. Kurde, banán. Já to... Vždyť jsem byla už zatím, jak mě mohl chytit? To je nesmyslné. Rozhodně se to nemělo tak stát. A jak se to mělo stát, Maki? Já nevím, ale ten banán je tady celkem blízko. Dobrý, už začíná mít bílou. Třeba ještě sebrat 7 coinů, lidi. Půl minuty, za půl minuty musím sebrat 7 coinů, to je celkem dost, to asi nezvládnu. Ještě k tomu, když ty coiny, coin, pojď sem, moje, Jim, tamhle je coin, ano, ten potřebuju, ještě teda 5 coinů, šiši, nervy normálně, sbírání coinů za 10 sekund, to asi už nestihnu. Banán, tady byl coin, ne, to se mi jenom zdálo, sakra. Možná bych měla jít do exitu, ale coin. Kde exit? Banán, tam nejdu. Jdu na druhou stranu. Bohužel, coiny chybí mi 4. Což je upřímně jako škoda, že jsem to nezvládla. Ale aspoň jeden quest jsme získali a dodělali, protože jsme měli udělat teda 4 útěky, což jsme zvládli. A díky tomu jsem získala 650 coinů. Což bylo divný. Jo, tak kvůli tomu, že jsem získala level 14, tak dobrý. O, paráda. Krása. Já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, protože ty coiny sice jo, asi ještě získám, ale na videjko to už dělat nebudu, protože si sbírám jenom coiny a čus, s tím končím. Já doufám, že se vám to líbilo, určitě si vemte toho banana, který je vlastně zadarmo. My si uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.